Grilovaný losos se zeleninou jako ideální oběd. Připravili jsme si lososa lehce nakořeněného a k tomu pár kousků zeleniny. Jako první si připravíme zeleninu, kterou vložíme přímo na grilovací desku. Je to pořád součást té kuchyně, kdy si dokážeme udělat přípravu. Zeleninu si správně nachutit, mít ho nachystanou v G nádobách v ledničce a pak už se soustředíme jenom na to, až nám přijde objednávka. Přidáme i lososa, kterého si vložíme zase na teflonový košík a budeme ji připravovat zároveň se zeleninou. Za minutu 40 připravíme jak lososa, tak grilovanou zeleninu. Opět pracujeme bez přívodu vody, opět pracujeme bez odpadu, opět zde nemáme digestos. Jsme v našem bistru v Českých Budějovicích. Lososa máme připraveného a vyndáme si i zeleninu. Krásně připravená grilovaná zelenina, kterou jsme připravili na grilovací desce. A opět podaný servis. Použijeme kapku olivového oleje, lehce dosolíme a samozřejmě přidáme lososa. Skvěle opečené a mohli bychom říci, že lehký oběd je hotov. Přeji vám dobrou chuť.